Krásný den, ahoj všichni, já vás vítám u nového videa. Dneska se společně podíváme na aplikátory, které můžete používat při líčení. No a v dnešní době už existují aplikátory, které můžete použít nejenom na make-up a na korektor, ale taky na pudr, na tvářenku, při konturování a nebo při nanášení očních stínů. Já začnu aplikátorama, který si myslím, že jsou naprostou klasikou, a to jsou klasické houbičky ve tvaru trojúhelníku od značky Dermacol. Tohle jsou jedny z úplně prvních houbiček, který jsem kdy použila právě na nanášení toho make-upu. Za mě jsou úplně skvělý, pokud líčíte ostatní a potřebujete houbičku, kterou budete mít na jedno použití a nebo ji potom předáte právě té zákaznici. Já jsem je právě hodně využívala, když jsem líčila nevěsty, když jsem líčila na plesy, a i tak mi vlastně ty houbičky vyhovovaly. Dermacol dělá těch balení hned několik, můžete si koupit jednu houbičku na vyzkoušení nebo třeba rovnou 4 kusy. A co se týká té ceny, tak to je opravdu nízká, takže si myslím, že pokud s houbičkama nemáte žádnou zkušenost, tak tohle může být fajn varianta. Za mě jsou tyhle houbičky ideální na aplikaci make-upu a korektoru. Jsou z těch houbiček, který vám tady budu dneska ukazovat, úplně nejměkčí a ta životnost určitě není tak dlouhá jako třeba u houbiček Rio Technique a nebo u houbiček Gabriela Salvete, který vám tady dneska taky budu ukazovat. Ale co se týká poměru cena-výkon, tak ta je úplně bezkonkurenční. I když je ta houbička menší, tak oceňuji tvar toho trojúhelníku, protože se s ní hezky dostanete pod oči nebo třeba okolo nosu. A pokud byste tu houbičku chtěli použít třeba i na zapudrování, tak si myslím, že by to mohlo jít. Potom tady mám houbičky od značky Real Technique. Ty mám tady hned v několika balení a za mě jsou houbičky Real Technique úplně nejlepší z těch všech, který si můžete koupit. Vydrží dlouhou dobu, jsou krásně měkoučký a můžete je používat na sucho i na mokro. Obecně většinu těch houbiček můžete používat jak na sucho, tak na mokro. Co se týká vlastně toho mokrého použití, tak vy vždycky musíte tu houbičku namočit, ale vymačka z ní potom tu přebytečnou vodu. Má to jedno velký plus a to je to, že ta houbička potom nevsákne tolik toho produktu, takže tím produktem i šetříte. Ale pokud použijete houbičku, která je suchá, tak zase dostanete vyšší krytí. U těch houbiček Real Technique mě nejvíc baví to, že vydrží opravdu dlouho, baví mě i ta měkost a zároveň i ten tvar, protože jsou do tvaru špičky. Takže zase dostanete se s nima úplně ideálně okolo nosu, pod oči nebo třeba konkrétně na nějaký pupínek. Pokud používáte houbičky stejně jako já každý den a neobejdete se bez nich ani na cestách, tak Real Technique dělá i obal, který je právě určený přímo na tu houbičku. To mi přijde poměrně dost praktický, ale přiznám se, že často na ten obal zapomínám a vlastně do té kosmetické taštičky dávám tu houbičku jen tak. Real Technique dělá i různé limitky, kdy si ty houbičky můžete pořídit v různých barvách, ale řekla bych, že taková ta ikonická je právě ta oranžová. Tyhle houbičky vám neudělají žádný fleky a zároveň jsou bez latexu, takže jsou ideální pro ty z vás, kdo má na latex alergii. Real Technique nedělá jenom různé barvy, ale dělá i různé povrchy těch houbiček. Některý jsou určený vyloženě na make-up, některý vyloženě na pudr. Co mě teda překvapilo, že i přesto, že někdy mám tu pleť suchou, tak ta aplikace tou houbičkou mi tu pleť nějak nezatěžuje, nevysušuje a nemám pocit, že bych na té pleti měla toho produktu hodně. Od Real Technique tu mám ještě set houbiček, který je spolu s čistícím gelem. Ty houbičky mají všechny jinou texturu a překvapilo mě, jak můžou mít vlastně různou i tu měkost. Jedna je vyloženě úplně měkoučká a řekla bych, že vytvoří ten efekt přirozenější. Co se týká těch houbiček na pudr, tak jsem vysledovala, že pokud ten pudr nanesete vlastně tou zapékací metodou, i když nemusíte vyloženě používat pudr, který je sypkej, tak potom je ta pleť díl matná. Řekla bych, že je to hlavně tím, že když nanášíte ten pudr houbičkou, tak do té pleti ho jakoby vklepáváte, takže potom to opravdu vydrží i další dobu. Což je za mě úplně ideální v případě, že máte smíšenou nebo mastnou pleť, a nebo pokud je venku teplo a vy se častěji lesknete. V balení najdete taky houbičku Air Blend, která se vyloženě používá za suchá a tahle ta houbička dodá vyšší krytí tomu make-upu a zároveň ta pleť bude bez lesku. Určitě je za mě důležitý ty houbičky pravidelně čistit. To, jestli je správně ji čistit vždycky po každém použití a nebo třeba jednoukrát týdně, už nechám na vašem uvážení. Samozřejmě záleží, jaký typy produktů používáte, jak často se líčíte a nebo jak moc dbáte na to, aby ta houbička byla opravdu čistá.
Na trhu existují různý čistící gely, různý čistící šampony, ale pokud doma žádný čistič na štětce a na houbičky nemáte, tak si myslím, že by mohl posloužit třeba i nějaký šampon. Samozřejmě šampon na vlasy nevyčistí tu houbičku tak důkladně jako čistič na ty houbičky, který je vyloženě určený k tomu, ale částečně tu houbičku taky vyčistí. Já to vlastně dělám tak, že ty houbičky namočím do takový lázně, kde je právě ten čistící gel a voda, a potom už ten čistící gel vymačkám pod tekoucí vodou. Většinou ty čistící gely fungují opravdu skvěle a ty houbičky potom umytí vypadají jako nový. Co můžu určitě taky na ty houbičky doporučit, tak jsou různý dezinfekční spreje, které jsou sice určený na štětce, ale tu houbičku vám taky vydezinfikují. Není to na takovýto hloubkový čištění, ale třeba na cestách to bohatě stačí. Potom tady mám houbičku, která je tím tvarem trošičku specifická, protože má tvar přesýpacích hodin, a to je houbička od značky Wet n Wild. Tahle houbička je dělaná ze speciálního hydrofilního materiálu, takže minimalizuje absorpci těch make-upů, těch korektorů, a zároveň se tím produktem i méně plýtvá, což je samozřejmě znát, protože ta houbička vstřebá toho produktu určitě víc než třeba štětec. Po namočení až dvakrát větší objem a je opravdu krásně měkoučká, což se úplně před tím namočením říct nedá. S tou houbičkou se mi pracuje moc hezky, myslím si, že je to právě tím tvarem a tím, že ta houbička je do špičky, takže se s ní opravdu zase dostanete na ty těžko dostupné místa. Ale zároveň ji můžete používat i tou druhou stranou a tím ten make-up nanést rychleji. Potom tady mám aplikátor, který je od značky Essence a který je z měkkého mikrovlákna. Přiznám se, že k téhle houbičce jsem byla nejskeptičtější, říkala jsem si, že to nemůže tolik fungovat třeba na oční stíny, což je právě něco, co tenhle ten aplikátor slibuje, ale byla jsem moc příjemně překvapená. Za mě je tohle úplně ideální pomocník na cesty, protože sebou nemusíte tahat spoustu štětců a můžete většinu těch produktů nanášet právě tímhle aplikátorem. Já jsem s tím nanášela pudr, nanášela jsem s tím i konturovací pudr, co šlo teda trošičku hůř, ale dalo se to. A co mě hodně překvapilo, tak byla právě ta aplikace očních stínů. Ta byla teda úplně jednoduchá, já většinou používám ty oční stíny 2 až 3 a myslím si, že pokud používáte právě takhle málo množství těch očních stínů, tak to půjde nanést úplně v pohodě. Bylo to rychlý a ten efekt si myslím, že vypadá moc hezky, můžete to posoudit dneska i vy, protože tu houbičku jsem na oči použila. Co mě překvapilo, tak že to, že tenhle ten aplikátor je určený jak na tekutý, tak pudrový produkty, takže se hodí nejenom na oční stíny, ale právě i na make-up. Vytvoří takovej lehkej, řekla bych, airbrush finish, kdy opravdu není tolik poznáte, že ten make-up na pleti máte. Tenhle aplikátor je trošičku specifický v tom, že se nemá namáčet, má se vlastně používat tím mikrovláknem, který je suchý. A co je taky super, tak se dá prát v pračce na 60 stupňů. No a potom tu mám ještě dvoje houbičky. Ty první jsou od značky Gabriela Salvete, což si myslím, že je úplně skvělej průměr. I když nevydrží tak dlouhou dobu a jsou trošičku tvrdší než třeba ty houbičky od Real Technic, tak se s nima dobře pracuje a jsou ideální na tekutý a krémový produkty. Zase se dají použít jak na mokro, tak na sucho a přiznám se, že k těmhle houbičkám se taky často vracím. Houbičky, se kterýma nemám tak dlouhou zkušenost, jsou od značky EcoTools, který mě mile překvapily tím, že vlastně při té výrobě myslí značka EcoTools hlavně na přírodu. Je totiž vyrobená z 5 složek, které jsou přátelský k přírodě. U téhle houbičky mě moc baví ta skosená hrana, která je právě ideální na konturování, pokud používáte rádi tekutý nebo krémový produkty, tak tahle houbička na to konturování a tvarování obličeje je opravdu skvělá. Je úplně ideální, pokud rádi používáte tekutý produkty, třeba na konturování nosu, protože ta skosená hrana je opravdu detailní. A taky mi přijde úplně ideální, pokud používáte třeba místo tvářenky rtěnku, protože ten efekt je hezky přirozený. Určitě by mě zajímalo, jak jste na tom vy, jestli při líčení ty houbičky používáte, jestli je používáte jenom při nanášení make-upu a korektorů, a nebo třeba při nanášení pudru a tvářenek, což si myslím, že není tolik častý, ale mě to teda příjemně překvapilo a musím říct, že oceňuju hlavně to, že to šetří čas. Budu moc ráda, když mi dáte vědět, no a já se na vás těším zase příště. Mějte se hezky, ahoj.